To věc, a když mi napíšu, jak se mám, tak ty vole, to jak já píšu McGregorovi, jak se vede dneska. To já už tam můžu přijít a říct jako zdar, kurva, jsem tady, vole. A ti lidi ty piče, yes, a já jsem tady, vole. Já jsem nebyl jako moc problémový vůbec, měl jsem dudky, jako že jsem hodil jednou čelce tušku do voka, no kdo to neudělal, to. No bože. Ale tak tím vydá, vole, kurva mi péro, vole, jako. Ten už, ty vole, už kurva dost, ty vole. Čau, já jsem Martin a tady je Vláďa s náma tentokrát u dalšího refresher rozhovoru. Přesně, tak jsme u mě doma. Jsme u tebe doma, děkuji. Dobrý den, abyste všichni věděli, tak jsme u mě doma. Prosím tě, já začnu úplně nějak jako od píky. Tak jaký bylo vyrůstat v Ostravě? Ty vole, normálně hornický prostě, no. Ne, já jsem byl přímo jako na vesnici, tam jako asi se to úplně neliší, no. Mně přijde, že jako od Prahy se to neliší možná, no vlastně se to liší dost, ty vole. Když teď jsem se nad tím tak zamyslel, řekl jsem, co to kurva meleš. Ne, jako... Když se jako asi vším i těma lidma takhle, jako zase není to úplně, že bych řekl, že v té Ostravě je to taková hrůza. Přijde to zase jako lepší na, pro děti, jako když máš asi děcko, tak bych rozhodně děcko vychovával tam. Takže až budeš mít dítě, tak se tam zase vrátíš, to myslíš? Ne. Kvůli sebe už ne, vole. Děcko, ať si vyrůstá tady, u té upiči. Ale a ty už si natáčel v Ostravě. Tam jsem začal zkoušet. No a dostával jsi nějaký hejty jako od kámošů nebo nepochopení od rodiny, jaký to bylo úplně takhle ze začátku? Tam jako... To zase, že bych tady rozjížděl nějaké emotivní, jako jak to bylo těžké, nebo to vůbec. Jako, nebylo to těžké. Jako úplně jako každý přeci mi nepřijde, že jsem jako. No protože víš co, já si to furt snažím představit jako v rámci té Ostravy, protože jsem v podstatě v Ostravě byl jenom dvakrát, když jsem někam projížděl. Tak chápu, co tam chceš jiného dělat, jeden projet, rychle pryč. Tak právě si říkám, jako jestli náhodou, jestli to tam není takový jako tvrdší ty lidi a... Jako jestli nejsou tvrdší na takhle, když chceš začít jako z YouTube. Jako asi měli narážky, ale myslím si, že to bych normálně, jako asi u každého, když někdo s něčím začíná, tak tě každý jako říká, že to je na hovno nebo něco. A tam to přesně bylo takový, jako že jako každý to má podle mě a neměl jsem to jak jako, že bych úplně říkal, no kvůli tomu mě šikanovala, šel jsem si za svým snem, ty vole úplně normálně, víš, měl jsem to v piči, prostě bavilo mě to, vole, baví mě to furt a potom to je, ty vole, můžeš si už... Jo, sorry, pojď tu. A ty jsi říkal, že tady teda neděláš žádný party. Ne, moc ne, jako za tu dobu, co tu bydlím, tak jsem tady maximálně měl na Silvestra jednou. A jinak ne, jako vůbec nemám ty tendence jako kalit. Už. Takže jdeš takovým tím spořádaným polostařeckým životem? Jako fakt tak cítím poslední dobou, ale jako ne, zase jako umím, jako když jdem ven, tak jdem ven, užijem si to. Ale jako, že bych úplně... Už to nevyhledávám, ty párty, už mi to nebaví. A takže jak často chodíš na párty? Jako třeba jednou týdně, nebo víckrát? Ty vole, jednou za měsíc, dvakrát. Fakt jo? No, jakože... Jako co tam? Jako jdu s přítelkyní, jdu s kámošema, tak to jdem, jako občas jako tak popít, nebo jdem jako... Jdem si prostě sednout, ale že by to bylo jako jdem do klubu a to už vůbec. Žádná rubačka pořád. Už ne, už v tom nevidím smysl vůbec. Už mi to nebaví, vole. A jak je to dlouho? To 2 roky máš? Asi. 2 roky už mám. Takhle dospělej život 2 roky. Kolik tě je? 23? No, 23. Tyvo, tak to stará. Jo, no, já jsem měl období, kdy jsem rozjížděl hodně jako chill, měl jsem furt takový jako furt s kámošema a to a pak jednoho dne jsem si řekl, jako stačí už nechci a začal jsem víc cvičit a uvědomil jsem si, že tam jako o nic nepřicházíš venku vůbec. Jako, když jeden víkend nepůjdeš jako na party a takhle se vůbec nic nestane, podle mě. A pak jsem si uvědomil, že vlastně tam nic nepřicházím, tam vždycky potkám občas retardy, vole, s tím musíš jako probírat úplně sračky a říkám si jako proč ne, a když už, tak se vám kamoše domů a takhle no. No tak když jsi teda říkal o tom, že míň kalíš a vlastně jsi začal sportovat, tak jak často cvičíš třeba? Já snažím se 2krát denně, ale teď mi to už od prosince a moc nevychází. Tak byly Vánoce, že jo, dal jsem si to, snažím se 2krát denně chodit. Dneska jsem byl už ráno a jdu ještě večer, ale jako jednou určitě se snažím aspoň jít. A chodíš i do fitka, nebo chodíš jenom jako na box? Chodím. Mám trenéra na fitness. Tam chodil jako, abych trochu nabral, protože já dělám ten box, já jsem na tom něco zhubnul a pak jsem se už necítil dobře, že mi myšel vůbec nemám žádnou sílu, což je jako divný, že? Tak jsem musel nabrat trošku jako ty síly, jako těch svalů. Je to červený kruh. Přesně, je to začarovaný kruh a musíš to furt takhle měnit, no je to podle mě důležitý v tom, ale jako teď zase chvilku vynechám a zase budu dělat jenom box a teď jsem začal dělat MMA chvilku. Děláš MMA už? Jo, ale jako ne, že bych to dělal úplně naplno, dělám to rekreačně. Že mě to fakt jako baví ten sport, mě baví na to koukat a že bych jako v tom chtěl vyhledat nějaké zápasy, ne, mě to prostě jako dělá dobře cvičit a tam se člověk jako úplně urve, je to podle mě dobrý. No jak se teda cítil, když jsi šel poprvé do toho ringu? Nebo poprvé, ty jsi šel do ringu, ne? Mě to přišlo jako prdel, jako furt. Fakt, já jsem si myslel, že to je sranda. mě až dostal jsem pořádnou bombu, tak jsem si jako řekl, pičo, to je fakt zápas, ty vole. Jako nebylo to tak jako, já nevím, jako třeba po tom zápase jsem se ráno probral a řekl jsem si, ty vole, stalo to za to, jako ta příprava, protože mě to úplně, já nevím, to člověku jako změní jako hodně pohled na svět. Když jako zažije tu, přímo tu přípravu, že člověk nesmí nic a takhle, tak je to podle mě jedna z nejlepších zkušeností. Tam si člověk fakt šáhne na dno, pozná sám sebe, jako ten sport je o tom, jako poznat sám sebe podle mě. Protože tam si člověk furt šáhne na ty hranice, že už nemůže a furt to překoná. A podle mě to tak člověka jako pak zpevní do budoucna, když to dělá dlouhodobě, že potom, když jako přijde nějaký problém, tak není vůbec problém to vyřešit. Koukáš na zápasy někdy? Jo, koukám. Koukám, jako nestíhám, nebo nestíhám, nechce se mi čekat na UFC do 5 do rána, vole, na to seru. No, na to se mi vůbec nechce čekat. A i ten Conor, jak byl, já jsem se na to tak hrozně těšil a řekl jsem si, na to seru. A jednou jsem na to UFko počkal, když šel McGregor s Alvarezem. Aha. Kámo, a prostě na to koukám, bylo, já nevím, třeba 5:30, koukám, jak vejde do klece a já usnu. Fakt jak vešel do té klece, tak jsem usnul a jsem se na to vysral. Už jsem si řekl, že na to nikdy nebudu čekat, že to nemá smysl. A nebo si nastavit budík. Samozřejmě, vstát, no na to taky kašlu, vole, už bych nestal, takže se na to vždycky koukám ráno zpětně. Na Octagon koukám, to jo, ale... A koukal jsi třeba, když byl KSI s Loganem? Ne, to mi přijde trapný. Přijde ti to trapný? To jo, právě jsem si chtěl zeptat, co si o tom myslíš? Trapný jako... mi to úplně přijde, úplně fakt jako, ty vole, hele třeba pro ten box, tak je to zase dobrý. To jako ukázat těm lidem, že ten box tady zase je, jako, nebo něco takového, ale jinak z pohledu toho je to přijde trapný, jakože dva týpci, co dělají srandovní videa, se jdou najednou porvat. No, a dělají z toho úplně extrémně hrozně důležitou událost, ve které jako ze sebe dělají profi sportovci, přijde mi to trapný. Jako vůči těm klukům, kteří normálně jako takhle to tryhardějí normálně a pak ze sebe udělají na tom stejném levelu, že jsou jak ostatní, ta pičovina, vole. To je blbost. Myslíš, že něco takového bude v Čechách třeba, já nevím, Kajumy starým, ty vole, nebo někdo takovej? Ty vole, jako podle mě jo, ale... Ale doufám, že ne. Doufám, že ne. By to bylo trapný, by mi to nasralo, mě už tyhle věci fakt serou, když už to vidím, si říkám, piču, proč to... A jako mi hodně věcí jako od influencerů přijdou jako retardace úplně. Co si myslíš, že se děje právě s tím českým influenceringem, ať neříkáme jenom YouTube? Jako, podle mě na Slovensku to je dobrý. Jako tady je podle mě pár lidí, kteří jsou taky dobří v tom Česku a jinak je to podle mě odpad. Jako fakt, jako za mě, oni tady všichni říkají, jak se snaží jako ty lidi motivovat, já si říkám, jako čím je kurva motivují, jako tím, že dostanou, vole, reklamu na Avon nebo něco takového, že mi tohle přijde úplně retardace, jakože podle mě ten člověk motivuje hlavně ty lidi tím, že dělá pro sebe dost věcí a jde to vidět na něm, že se nějak posouvá, to ty lidi musí motivovat ten proces. Že to vidějí na tebe a jakože jim začneš vykládat, že si mají jít za svými sny a že si dosáhl 100 000 odběratelů, to je blbost. Prostě jako máš tu masu, ale podle mě ta masa kouká na tebe, tak musíš na sobě pracovat a tím je motivuješ, že na sobě furt makáš. To motivuje jako třeba mě, já když se dělám se na různé osobnosti nebo něco, tak mě motivuje, jak makají, vole. A ne jako jak, co mi říkají. Samozřejmě to už je pak ruku v ruce, když už makáš a pak do toho něco říkáš, tak už to je něco jiného, ale nemůžeš furt jenom říkat, ježiš, lidi musíte za svými sny, z ničeho nic, natočit story, musíte jít za svými sny, to vůbec nemá smysl jako tohle. A jaký máš teda sen? Já nevím, já jsem chtěl furt bavit lidi, to mě furt jako naplňovalo, to je jako furt, já jsem to jako přijmul už takhle, že by jsem chtěl bavit lidi tu komedii a takhle a snažím se zkoušet stand-up, nebo jako chodím na ty open micy a šel jsem párkrát do kafe, jsem vystupoval nebo něco, ale ještě to chce čas všechno, tak je mi 23 teď, samozřejmě to není jako úplně nejvíc a úplně ne nejmíň, ale furt říkám jako nemusíš mít všechno hned, jako furt pomalu. Cítíš se, že jsi extrovert? Tady jsem podle mě v pohodě, bych to nechápal. Já nevím právě, jako nevyhledávám to, že bych se někdy jako musel ukazovat a takhle, ale když jako přijde na lámání chleba, tak nemám vůbec problém jako jít na pódium a něco říct, jako to je právě ten rozdíl, že nevyhledávám masy lidí, kde bych šel a úplně vyřvával, jakože co dělám, nebo toto vůbec. Nevyhledávám absolutně nějaké situace. Prostě když to nastane, tak to prostě vždycky zadám jak borec a oledu. Byl by si ochotný moderovat něco třeba pro McDonald's nebo pro nějakou značku, protože ty si říkal, že spolupracuješ jenom s brandama svýma, tak kdyby ti nabídli něco odmoderovat v rámci nějaký kampaně, tak bys to stejně nedělal? Ne, nedělal bych to prostě vůbec. Jako záleží jako jak moderovat, jako abych tam právě mi přijde jako debilní, proč bych já měl, že raději už tu věc budu dělat a udělám ji vtipně, než abych jako koukal, jak někdo to dělá vtipně a vtipně to komentoval, víš? To dělám na netu jako takhle, ale vím, že to dokážu jako udělat normálně jako tu nějakou tu činnost, kterou bych třeba komentoval, ne, to vůbec. Jako vím, že tam jsou v tom mekač, tam jsou ti dva moderátoři, to mě třeba vůbec nebavilo, jakoby, že mi to nepřijde, že tam se u toho podle mě nemůžu tak vyřádit, jak když jdu sám za sebe někde. Ne, jako už kvůli sebe, už ne, už jako hodně věcí nedávám. Předtím jsem to dával, protože tak já nevím, je ti 19, tak chceš nějaký cash, tak jako udělal jsem jako značky samozřejmě, které jako nebyly a dělal jsem věci jen tak, ale teď už jako vybírám, už můžu. Tak ono se asi taky musel hodně vyvíjet, ne? Jakože, že si musel si na spoustu věcí přijít, že to není úplně jen tak, ne? Kolik jsi měl lidí, když ti bylo 19? Už docela dost, ne? Možná 100 litrů, 100, ale já jsem od začátku vulgárně jako dost. Jako já fakt nemám problém, já i když někde jdu a třeba se natáčí nějaká reklama, je tam štáb, tak vůbec mě mi to úplně jedno. Jako jsem prostě jako svůj, jako já se nad tím fakt jako zakládám, já se přece nemůžu měnit vůli jako lidem. A třeba 4 roky se mnou nikdo nechtěl udělat samou žádnou reklamu, protože jsem vulgárně, ale já jsem říkal, jako jednoho dne se to zlomí a prostě všichni pochopí, že je to vlastně úplně jedno, že to je ta image. A tak jsem se vlastně uvědomil, že jsem ten brand podle mě jako budoval třeba 4 až 5 let. Mi to trvalo dostat se do nějakého bodu, kde já jsem s tím třeba spokojený. A ty máš monetizovaný videa normálně. Jo? To je docela zajímavé, že ti to prochází, jako... Ty vole, to jako jak co, když tak, jako nikdy to už pípám, protože je to fakt moc. Fakt jako už, já jsem se třeba díval už na nějaké videa, už jsem si říkal, že to je jako už přestřel. Že jsem říkal, ty vole, to už je fakt jako odporný, až jsem to poslouchal, jsem říkal, fuj, to je nechutný, vydej to. Ale snažím se to jako zase omezit, jako někdy jako kvůli sobě spíš, aby to nevypadalo úplně blbě. Já jsem teď koukal na nějaký tvůj z posledních vlogů s René Dangem, kde vlastně jste nebyli úplně nadšený, ono se tomu říká jako ten overexcitement level, že vždycky, když děláš každý video, tak musíš být totálně přehypovaný, že jo? Dřív ty reakční videa jsem měl jako extrémně jako užvaný. Na začátku jo, když jsem začínal, tak mi to furt jako patřilo nějak ke mně, jako takhle, ale pak jsem došel jsem do nějakého bodu, kdy si jako říkám, že to nemusím jako furt hanát a takhle, já už tam můžu přijít a říct jako zdar, kurva, jsem tady, vole. A ti lidi ty pičo yes, a já jsem tady, vole. Jakože takhle už tam nastavený. A že když já jsem si právě říkal, že ty vlogy, já chci těm lidem ukázat, jako, že jsem normál, jako fakt jako real, že prostě když mám špatný den, tam dám, že vůbec nemám problém ze sebe dělat to. Že to mi přijde, že to je jako hlavní základ toho úspěchu je ta autentičnost. A na tom se já zakládám, jako, že furt chci být svůj, jako právě mi jde o to, že když přijdu ven, někdo mě uvidí a baví se mnou, tak chci, aby měl ten pocit, že hele, on je takový, jak jsem ho fakt viděl na tom netu. Aby nebyl právě ze mě zklamaný, abych já sám ze sebe nebyl zklamaný. Podílíš se i nějak na střihu těch vlogů, nebo ne? Ne. Vůbec? Nenávidím stříhání videí. Fakt, já jsem to dělal 4 roky a mi se u toho takhle klepou ruce. Já to nesnáším. Hele, když už fakt mi kurva teče do bod, tak prostě jdu a sestříhám to. Prostě fakt to kurva udělám, ale prostě jako mám z toho skurvený celý den a jako vím, že někdo řekne, no ježíš, bože, chudáčku, ale to je prostě jako činnost, prostě nesnášíš to, tak to prostě nedělá, že mám na toho kameramana, on je z Movie, to je Kuba. Kuba mi teď s tím pomáhá, jsem fakt z toho nadšenej, prostě dělá to, věřím mu. A jako vycítí, co tam chci nechat, takže já se už koukám jenom nabízám na to video a kouknu se teprve na to. A já jsem rád, že jsem se dostal do toho bodu, já si toho vážím každý den, že jsem si to mohl dovolit mít člověka, který se mi o to stará. Kolik to stojí takový kluk, který se o to stará? Nebo jakoby, ať nenapadneme jeho, jako. No takový třeba takový lepší plat, podle mě jo. To je, no. Ale jsi šťastný ve svém soukromém životě? Jsem nejšťastnější teď podle mě za celou dobu, podle mě. Jako vážím si toho každého dne, hele. Jako důležitý je být šťastný podle mě sám ze sebou. Já jsem našel fakt jako štěstí sám sobě, jako já vím, co mě dělá šťastným a udržuju se v tom mindsetu každé ráno a prostě i když jdu spát, hele. Třeba dneska jako taky mi něco zavolá, opět mě to vytočil, měl jsem z toho skurvenou náladu, ale říkám si, to furt přeci nemůže změnit ten pohled na ten svět, jako ten si tvořím sám a ten svět se děje podle toho, co jako vysílám ven. A jako když budu pozitivní a to, tak proč by se mi měli dít skurvený věci? Budou se mi dít jako normálně, jako každému prostě. A je záleží na tom, jak já to přijmu. Tak buď se z toho zhroutím, volá, půjdu se ožrat, anebo prostě řeknu to přímo, řeknu si, jsem prostě kokot a prostě za všechny ty věci si v tom životě můžu sám, za skurvený kamarády, který jsem si mohl, tak jsem si to můžu sám, za skurvený vztahy jsem si mohl akorát tak vždycky sám, že jsem to nechal zajít třeba tak daleko. Tak o tom to je, a samozřejmě jako poprvé to třeba neumíš takhle poznat a to je tak za ta zkušenost a právě proto se i nezlobím na ty lidi, kteří mi třeba udělali v životě nějakou bolest. Já si řeknu, jim za to jako děkuji, že už se mi to v životě nemůže stát. Kolik hodin denně pracuješ? Vlastně když říkáš, že máš nevím, vole, jako je to job prostě, no, jako jasně. Je to jako hobby a je to zároveň job. Já nevím, jako tak třeba ten vlog, to je natočení za hodinu, to je třeba 5 hodin, jako jsem s tím kameramanem. A když mám, a pak máme třeba pátek, sobota, si říkám, tak teď máme tak mám 3 dny jako volno, no. Můžeš si dovolit jet na dovolenou? Jo, ale měl bych to brát rozumně, takže bych si měl předtočit nějaký obsah. Nebo takhle, nebo se na to můžu vysrat. Jako, záleží, jak, kolik to udělám, jako, záleží na mě, jak se budu cítit, jestli já si řeknu, můžu odjet na dovolenou. Jako můžu, anebo si jako řeknu, že raději něco udělám pořádně a pak si řeknu, teď je dobrý čas, odjet na dovolenou můžu, jako proč bych nemohl. Tak byl jsi vždycky bavič, nebo? Takový ten šašek třídy. Jo, to jo, no a moc to tam nebrali ti lidi. A jako moc se jim nedivím, jako. Nebylo to podle mě, jako joky podle mě nejsou vždycky dobrý, ale samozřejmě jsem se být vtipnej, no. Že mi jako hodně věcí třeba, když na mě někdo řval, tak mi to přišlo jako vtipný. Že někdo na mě řve takovou sračku, jakoby fakt vždycky mě to bavilo, no. Být takový středem pozornosti. Měl zprůsery ve škole? Ty, já jsem někomu splachl jednou mobil do hajzlu, vole. Že to byl zmrt, prostě, vole, tak jsem ho tam hajzel, vole, prostě hodil mobil do hajzlu, jinak ne, mně se nebylo jako moc problémový vůbec, měl jsem dudky, jako jsem hodil jednou čelce tušku do voka, no, kdo to neudělal. To no vole, bože. No bože, vole, jak jsem dostal 3 dny dudku, nebo vole, to byla ředitelská, ale mi to přijde jako že mám ředitelskou dudku v tom, co to je ta knížka pro žáky, nebo žákovská knížka, vole, a já, vole, co to je, teď jsem se nemohl strapnit snad víc, tak. To mi jako podle mě nezlepší život, nebo jako, že by mě to srovnalo. Jsem to dostal, jebat. Projede to u rodičů, projde, tak dobrý. Přestaň. Hele, když jsi byl nezadaný, jak jsi to frčel s faninkama? Máš faninky? Jo, ale já jsem toho nikdy nevyužil, ty vole, úplně. Mi to přišlo hlavně jako ponižující pro mě. To je tak jako lehký, to primitivní úplně, jako ne, boj, vole. Ojle, točím videa, vole, jako mi péro, vole, jako píčovina, vole. Nikdy se to nestalo. Ne, maximálně ty vole, jako kecal jsem s ním na party, ale že bych si je tahal na hotel, jako znám pár případů, kdo to jako občas dál, ale přijde mi to debilní, jako. Je to, hlavně kolik těm holkám je, jako, občas. Se tam přijde jako 18, 19, za to mi nepřijde, jako úplně flex. Vole, dal jsem 18, dal jsem 13, vole, to čumíte, vole, mám cípak jsem ji naložil, vole, to je, vole, jebat, vole, tohle, vole, mi přijde úplně trapný, jako dělat. No a nemyslíš, že se ti mohlo stát někdy, že by si to ani neuvědomil, že to je jako díky tomu, ale třeba se díky tomu ta holka na tebe nabalila? Ty vole, mám podezření na jeden vztah, jakože to tak bylo. Mám jako takový tušení, jakože to tak jako tím začalo, protože když už to bylo takový v tom stavu, když už jsem trochu díl, tak už jsem jako viděl, že to bylo takový zvláštní, jakože moc nebrala nějaké jako emoce, co jsem měl předtím, jako by ona... Jakože když se začneš chovat trochu jinak, když těch videích, ona prostě jak těch videí, vole, řekni něco cool, vole, oh yeah, řekni. Tak jako, to si myslím, ale myslím, že už to vycítím, že jsem dostatečně jako vyspělý na to, abych vycítil, že ta holka mě má buď ráda takový, jaký jsem, a nebo vidí, vole, ty čísla, brácho. Komunikuješ s lidma? Třeba v komentářích? Ne. Násilím si nic nevydobíš. Vůbec. Maximálně odepíšu občas na Instagramu, jakoby na nějakou důležitou věc, a když mi napíšu, jak se mám, tak ty vole, to jak já nepíšu McGregorovi, jak se vede dneska. Jako, ne, na ulici normálně s nimi jako komunikuju, a když mi někdo napíše, že má jako extra nějaký problém, nebo ve škole, jako já čtu každou zprávu, co mi přijde. To není jako tak, že oni si všichni jako myslej, to právě nechápu, jak někdo, právě i repeři říkají, tyhle mi chodí tolik zpráv, brácho, to vůbec nechtěl číst, je to pičovina. Každý ten, vole, čurak, vole, má čas si na to přečíst, já to prostě vím, každý je na tom mobilu furt tak projíždí, kdo ví, co se jako děje. Každou zprávu si jako pročtu vím a jako buď to jsou jako chvály a takový ty pěkný zprávy těch fanoušků, co to, nebo otázky, tak někdy odpovím jako, ale ne jako všem, to nejde. Jako čtu každou, ale nejde odepsat jako na jasně. 100 zpráv, jako jak se mám. Hlavně ono to není o jedné zprávě, ale pak jako rozjedeš to. Ty vole, pak najednou jste kámoši, že jo? Pak ty, mám se dobře, a co děláš? A ty tak jako v dobrým duchu, nic, sedím, co ty vole? A ona jenom, ty tady byl s mámou, něco to, no ty vypráví a najednou jste kámoši a všude pak říkají, že se píšete, to je zajbu na to, vole. Hele, kolik ti tak může chodit zpráv denně? Hele, jak kdy? Hele, tak třeba když nic jako neprodukuješ, tak jako není tam vůbec interakce, proč by ti měli napsat, že jo? Jako kdybych začal natáčet teď, Frice, nevšimněte, vole, to je pes, tak mi podle mě píše víc, ale mám dny, kdy najednou třeba, vole, nevím, dám dobrý stories a napíše třeba 500-600 lidí. A pak dám další a mám třeba jako vlnu stories, tak napíše třeba 3-4 tisíce, že jo? A to jako zase řeknu, jsou jakoby ty odpovědi jako na stories. A vidím jako skoro každou, ale nevím jak kdy, a když nedělám jako nic, tak třeba nevím, třeba 100. Ale jako vidím, jako, že někdy sedím, koukám, tam napíšou, udělám nějakou koláž, vole, mezi pejskama, jako jak tam sedím, vole, jak dobrý. Jak já se na to nestydím vůbec. Kdo ti dělá merch? Dělá mi to jedna firma, ta se přímo specializuje na youtubery. A teď si chci dělat ještě jednu takovou kolekci sám na sebe. Takže jako mi to přijde, já si nechci dělat nějakou extrémní značku, jak z ničeho nic každý youtuber řekne, udělám si svoji značku oblečení a budu milionář, vole, pičovina, to nikomu nevíde, vole. Tam mají, vole, retardovaný nápady, proto musí mít podle mě cit, nemůžeš si jako ze dne na den říct, udělám, vole, značku. To musí být jako plánovaný proces, podle mě. Děláme to jedna firma, no, děláme ten Real Geek. No a ty budou dělat i tu podle tebe? Ne. Ne. To si dělám sám už. A budeš ji dělat jako nějak, nemáš jo, bude to zkušenosti jako s grafikou nebo s něčím takovým? Já už to mám hotový a právě bude to hlavně jako spjatý s tím psem, že to bude právě něco, bude to nějaká charitativní, bude to mít charitativní záměr, tomu říkám, takže tak proto to budu dělat bokem, ale není to jako značka, jako, že bych si udělal z něčeho nic. Udělám Dioris, jako víš, jako to vůbec, to ne. Super, tak já si myslím, že bychom to takhle mohli zapečetit, ne? No, můžeme. Už se nám setmělo, pes se uklidnil. Super. Charitu jsme probrali. Máte tady jako mlátím, takže dobrý, vole. Takže to máme. Výborně, tak díky moc. Díky moc a čau lidi. Ne. Dolů. Ty pak tam vlaje, co? Je to hrozně kdyby odletěla, rozstřískal jsem od tu zeď a jenom ty píčo, vole. Ne. Čas jsme to skončili. To pochopil ten úřad. Ty už kurva dost, ty vole. Už to nedávám. To vidí domácí, vole, že tady štěká, vole, po těch, po oknech a to v prdeli. Tady se v tom bytě něco šustne, vole, a vidí to celý barák, jako. Tady bydlej důchodci, kurva, ale internet mají, vole. Jsem tady naplnil, vole, plnou vanu, vole, sraček a, vole, už si to věděl, druhý den. Kamo, normálně se mi vytopila jednou tam pračka, natočil jsem se na to, když mi volala, já to viděla už. Já už to viděla, vole, to už piči, a kurva, vole, která mrtka stará, vole, tady. A pak jdeš tady k výtahu až, ne, dobrý den, vole, a vole, praskači zasranej, vole. Počkej, až to zjistím, vole, jednou, kdo to byl. Takže, fakt, vole, tak to je, vole.